Takže ahoj vám všem, tady je Myškule. Já vás zdravím u dalšího videa a je to první letošní video spod převisu. A tohle to je další video od zakázaný youtuberky Myškule. Takže úplňková noc a ještě k tomu sobota, která spadá pod vliv rohatýho. Takže rohatýho noc u rohatýho ve svatyni za úplňku. To je pěkný. Nedaleko toho rybníka, co si tak strašně moc přeje být jezerem. No a tohle je nejkrásnější rybník v Česku, který si moc přeje být jezerem. No a můj převis takhle pěkně zvenku. Po roce tady, vypadá to, že sezóna nakonec snad i bude, tak jsem to se měla s kamarádama zkontrolovat. Dělali jsme si takovej vejlet. No a to je všechno je takový, jaký to bylo. Takže buďte vítáni po roce pod převisem. A vznikne letos další řada, jak se žije pod převisem, čtvrtá řada. Jsem dole pod převisem vlastně. Tady u toho místa, jak mu říkám, překladiště. To je překladiště tady u toho šutru. Tady si vždycky vyskládám ty věci a pak to táhnu nahoru tím kovcem na převis. Takhle to chodím každý den do práce a pak zase večer z práce. Chodím přesně tady. Tam je nahoru do toho kopce, tam to je. Všechno tady tak nějak zůstalo. Někdo tady teda spal, protože mi někdo stopil dřevo. Všechno tak, jak to bylo. Takže to je můj převis. Po roce, co tu nikdo nebyl, je tu teda bordel samozřejmě. Ale to mohli schodit i nějaký zvířata. Ale a jsem tam odpadla nějaká kost. Nebo něco takového. Ale jinak, jak vidíte, tak je tu všechno. Tak jak to bylo. Jenom spinkání za šiškovým závěsem. Dáme se do toho. No a to je můj kruh, do kterého by se měl chodit tady od východu. Sice pentagram v něm už teda není šiškovej, ale jinak je taky netknutý. Jenom krásně obrůstá mechem. Sojčí, peříčko si našla. Oba dva se kolem něho ještě nevnitřila. No vidíš to, jak jsme nevšímaví hulváti. Myšky tady. Aha. No,
vidíš to, tak čtvrtý rok, tady je to napsaný, 7527 jsem to tu postavila, 7528 jsem tu žila, 7529 bylo v loni a teď je 7530. Ano. No a tady vlastně dochází k tomu oddělování těch realit od sebe navzájem. Že tady zůstává ta jedna realita, to je ta realita toho skutečného člověka, co má svědomí a úctu k přírodě a sama k sobě. Stačí popojit 50 metrů dál a jste v jiný realitě, úplně na jiný země kouli. No a tímhle způsobem podobným k tomu dojde i v rámci těch vibračních posunů, jako ze 3D do těch multidimenzionálních sfér, si myslím. Do toho 5D, 6D, 7D a tak dále. Že vlastně jste furt na tom samém místě, na té samé zemi, ale zkrátka převibrujete jakoby do jiné vrstvy reality na tom samém místě. Takže aniž byste fyzicky opustili své tělo, nebo aniž byste fyzicky opustili planetu Zem, tak zkrátka jenom převibrujete do vyšší vibrační sféry, kde se tyhle sračky odehrávat nebudou a kam na vás hlavně ty psychopati nemůžou, že? Krpál dolů. A kromě různých jiných mnoha věcí, tak ten trik vlastně spočívá jenom v tom udržet se v těch vyšší jakoby vibrační frekvenci nebo v těch vyšších frekvencích. Takže aniž byste fyzicky tuto zemi opouštěli, tak zkrátka se ocitnete v dimenzi jinde a máte klid. A samozřejmě tyto možnosti jsou, nebo jak se tak jako začíná potvrzovat, tak jsou jaksi přímo uměrné výši vaší morálky. Takže pakliže ve smyslu té kosmické morálky, ne té morálky jakoby pravdoláskařský. Protože ta pravdoláskařská morálka, ta je v každé společnosti jiná, že vždycky závisí na nějaký úrovni jakoby obecního rozpoložení té společnosti. Ale ta obecně platná morálka, univerzální, která platí všude, tak ta vychází jenom z těch kosmických zákonů, z těch konurita. To znamená, je to morálka, která je odvislá přímo od vašeho svědomí, který tyhle ty univerzální kosmické zákony tak nějak přirozeně zná, chápe a ví. To je něco, co nás odlišuje od těch zvířátek. Ačkoliv kdo ví, protože oni to můžou mít tak. No ale přijde mi dobrý, že tu zůstane ten kruh i takhle jako po takové době. Ten převis vlastně skoro nepnutý, že jo? To je ta cesta vlastně převisu. A padl mi sem strom, takže z druhé strany ten kruh není vidět. Tady musela být bouřka k sebou. No, tadyhle mi takhle padl strom, takže to bude chtít pak vyřezat. Abych to nemusela obcházet. Thank you.
Já jsem jedině pro Otonsku, aspoň se koupneme, v jakém je to stavu. Budu vědět, co tam na mě ty globalisti nachystali, je pěkného zase. Čistá voda, která zmizí v létě s létem. No to bys mohl, to je jasný. Vykládat jim k***y. No tohle zbylo po roce z mýho domečku. Ale konstrukce drží, no. Stačí trošku opravit, viď, čížkový závěsy tu jsou furt. Špalek na sekání dřeva taky, lavička taky. Tadyhle mi spadl kus pergoly, ale jinak dobrý. No, tak s ním taky ne, my jsme tomu alkoholu za stolik nedali, že jo. Planáč je tam taky furt. No, koukám, že mi spadlo mi zábradlí. Protože dneska fakt pěkně, tak jsme se zastavili tady ještě u Belésovy svatyňky, jak jsem byla naposledy s Léňou z pruskýho kamene. Já ho tam vždycky chodím na začátku sezóny poprosit, aby mi byl příznivě nakloněný. Tak jdu i dneska takhle ho poprosit, aby mi byl příznivě nakloněný. A tato svatyně je tak akorát daleko, aby dobře čarovala, protože když je tam moc blízko, tak k tomu nevěnujete tu správnou energii. Když je to moc daleko, tak vás to úplně vyšťaví. Takže nejlepší je to mít tak akorát daleko, abyste tomu věnovali patřičnou energii, ale zároveň abyste tam nedošli a nebyli úplně vyřízení. A to je přesně tato vzdálenost týhle z té Velesovy svatynky pruskýho kamene. Děkuji. Aha. Je tak více to vyšťavit. Aha. A zimuje to výborně proti doporučení. Aha. Protože je to na játra. Tak tady mám zrovna smrk. Ne, to je borovička. To je borovička. Ale ty nové štětičky, víš, jak dorůstají? Vím. Tak z toho se dělá odvar. Odvar, jako borovice zase funguje na ty spike proteiny. Jo, a taky borovicová smůla. Borovicová... Jahličí. Jo, a smůla. Výborně na zub. Jo, tak to můžu. Když zuby, uděláš si kuličko, až tam vrazíš. A máš to bolest. To je můj oblíbený strom po cestě. Tady taky vypad, teda upad, ten to taky nebylo. Je no, ten šel do kopru, to je jasný.
Jo, tak tady je ta past. Tady je ta starodávná past. To je ono. Vidíš, tam běhlo to zvíře. Tamhle, jak jsou ty dvě díry, tak tam byla nějaká jakoby vrátka zapadávací podle mě a tadyhle to bylo zadělané. Až do konce. A tam tudy tam vylezlo. Na nějakou návnadu. To se... No, přesně tak. A tady v těchto dvou dírách podle mě byly zasazený nějaký mechanismus. Jo, a tadyhle vidíš, tady to má i navrátka. Nadvířka, aby nemohlo fakt utéct ven. Víš, to bylo nahoru a ono se to nějak něčím... No. Zajímavý, že? Výhled, který se rozprostře cestou na pruský kámen. A opět umění. To je vlastně ten pruskej kámen. A on to nejspíš byl obětní kámen, jo, kdysi. Tamhle vlhošť. Takhle vypadá pruskej kámen. Popsaný nějakýma starodávnýma runama. No a tohle je pohled jakoby dolů. Přičemž tady jsou zvláštní tyhle ty dva žlaby. Tenhle ten a tamhle ten dole. Který vypadá jako, že jsou vytvořený prostě lidma. Kdyby to bylo taky nějaký modlitevní místo nebo oltář nebo něco takového. Nebo nějaký rituál. Praboh Perún, matka syrá zemlja, Čárnobok, Bělbok, Perún, Dažbok, budiš pochváleno Indrovo jméno. Tady je jenom blbý spadnout, no, tady je to na hovno, tady je fakt jáma jako prase. Jo, to si myslím, že vás možno.
vypadá na pruském kameni při západu sluníčka. V dubnu roku 7530 od uzavření míru v jezném chrámu. No, takhle to vypadá pod pruským kamenem přesně v okamžiku, kdy zapadá sluníčko. No, to když se takhle vylejzá ven. No, tak je skinkátku stále ještě. Jak vidíte. Aha, tady to pořád je. Já jsem mi taky přinesla pár dárků. Mám to pomoci. Vzdušnímu elementu pírka. A jemu větvičku jmelí, protože jmelí je posvátná rostlina bohů. Signalizovanou prozbu. Jo, bych byla hrozně ráda, kde by mi splnil. No, to mám prozby nevychází, tak... Tak asi ani tato ne. Ačkoliv, kdo ví. No, ale když to pak u té sigilické magie bývá, tak... Aby se přání splnilo, je dobré jej odeslat do toho astrálu. Třeba tímto způsobem. Ale samozřejmě stejně budou fungovat jakékoliv jiné způsoby. To, že jsem si vybrala zrovna tenhle ten jakoby nic. Tak až tak nevím. Nejvíc samozřejmě fungují ty způsoby, když se to odpaluje sexuálně. To znamená, že si takhle přivodíte orgazmus a v okamžiku, kdy ten orgazmus dostanete, tak se musíte s rozšířenýma očima úplně s otevřenýma do kořán podívat pořádně zblízka na to sigilum, aby se vám to jaksi implementovalo do toho nevědomí. A pak se ty přání plní, tak se okamžitě vám můžu říct. Takže kdo má odvahu, může vyzkoušet. Tak děkuji ti, Rohan. Ještě ti dám sem nějakou kačku.
to je trampská osada Tennessee. To bylo ještě daleko pruskýho kamene. Ukrajinská bunda. A náš nůž, paráda. To bude mít hlavně radost. No a cesta zpátky pod večerní kolem skal a přes skály. Stíhačka opět zasvětla k autu. No, já se s váma tady s tím špekem od pruskýho kamene z dnešního videa rozloučím. Mějte se moc hezky. Moc vám děkuju za váš čas i za vaši pozornost. Žádnou snovou chutí do života, probouzí se každé ráno. Nenávist je pryč, roste v odpuštění, všechnu špínu spáchli. Aspoň to má nějaký smysl, ta moje práce, co mě stojí veškerý čas, energii a peníze. Ale dělám to ráda. Tak se mějte hezky a hlavně si to nenechte od těch psychopatů líbit. Nikdo necítí se sám, kdo by opuštěný stál. Nebe na zemi pokračuje stále dál. Podej mi ruku a pojď se mnou, vstupné bylo zaplaceno. Víš, jsi pozvaný, naplníme celý sál. Na obzoru se trhají černé mraky, svědní kotvy. Nechcem bez tebe plout, o tom není pochyb. Každým nadechnutím oslavujem vítězství. Není nic víc a každý tam s námi smí. Vidíme, tam stojíme a všichni se smějem. Nebudu se dál bát toho, co se děje. A nebude tam pláč ani okovy z želez. Já už nikam nejdu a budu tam přijdu pro tebe. Nebo klid, možná nebudeš nic mít. Nebo ztratíš rodinu a budeš celý život krýt. Na co se chceš spolehnout, na svoje peníze a byt. Že budeš na do smrti fit, že se ti začne dařit líp. To je blbost a je mi jedno, jestli přijdou války. Nežiju v budoucnosti, ani se nedívám zpátky. Věci, co se staly, s klidem házím do obálky, kterou pálím a soustředím se na novej krok do dálky. Žiju dneska, jsem připravený odrazit loď anebo postavit most. Říkám ti, kámo, už dost. Dneska vyráš, rozhodně se spláchni tu zlost. Vyflátni se na čekání, když máš příležitost. Na obzoru se trhají černé mraky, zvedni kotvy. Nechcem bez tebe plout, o tom není pochyb. Každým nadechnutím oslavujem vítězství. Není nic víc a každý tam s námi smí. Vidím, jak tam stojíme a všichni se smějem. Nebudu se dál bát toho, co se děje. A nebude tam pláč ani okovy z želez. Já už nikam nejdu a budu tam pro tebe. Kompas ukazuje sever, držíme ten směr. A když vítr fouká proti nám, opřeme se do vesela. Plujem za tím cílem, dokud naše síly budou stačit. Ať se daří či nedaří, žádného dne nelitujem. Ještě nejsme v naší zemi, ale cítím její vůni. Je to svoboda, co upevňuje naší vůli. Je to naděje, kterou bude pírá víra. Dobře si to pamatuj, láska nikdy neumírá. Ty oči, žádný starosti a stres. Seš tam ty i kámoši, co se nenechali svést. No tak žij pro ten pocit, ty jedinej sám, již kdo si. Už nic nemůže tě zkusit a já nebudu tě prosit. Na obzoru se trhají černé mraky, svědni kotvy. Nechcem bez tebe plout, o tom není pochyb. Každým nadechnutím oslavujem vítězství. Není nic víc a každý tam s námi smí. Vidíme, tam stojíme a všichni se smějem. Nebudu se dál bát toho, co se děje. A nebude tam
se trhají černé mraky, zvedni kotvy, nechcem bez tebe plout, o tom není pochyb. Každým nadechnutím oslavujem vítězství, není nic víc, a každý tam s námi smí. Vidíme, tam stojíme a všichni se smějem. Nebudu se dál bát toho, co se děje, a nebude tam pláč ani okovy z želez. Já už nikam nejdu a budu tam pro tebe, pro tebe, pro tebe, pro tebe. A přeju světu mír a lidem svobodu. Čau, vaše Mišpule.